Dobrý den, já jsem Alex a dnes vám ukážu, jak snadná je instalace bidetové baterie Grohe QuickFix, vybavené řetízkem na příkladu baterie Grohe Start. Zní to komplikovaně, ale není. Důležitá poznámka předtím, než začneme. Tento postup se vztahuje také k mnoha dalším modelům s řetízkem. Zde se však zaměříme na instalaci baterie, ne samotného bidetu. A ještě jedna věc. Samozřejmě byste měli vypnout vodu před zahájením instalace. Takže pojďme začít. Nejprve zkontrolujme, co je v balení. Nahlédněte do přiložené instalační příručky. Můžete také naskenovat QR kód a najít další důležité informace, včetně videonávodu pro instalaci. Pro instalaci nové baterie potřebujete jen kleště a tento instalační nástroj, případně 13 a 19 mm kleště. Pojďme se do toho pustit. Nejprve protáhněte otvorem řetízek ze spodu. Řetízek se používá k udržení protizávaží na jedné straně a vypouštěcí zátky na druhé straně. Pro montáž vypouštěcí zátky musíte protáhnout tento držák skrz otvor v zátce a pak ohnout k sobě. Pak musíte nasadit toto černé těsnění na hadice, aby nemohla voda protékat mezi vodovodní baterií a bidetem. Zde je třeba dávat pozor na správné zarovnání. Límec těsnění musí směřovat dolů, protože se jim později baterie upevní uprostřed otvoru v bidetu a zakryje se tak celý otvor na baterii. Opatrně vložte a je hotovo. Nyní si připravte tento šroub. V gumovém držáku jsou malé výstupky, které zabraňují těsnění propadnout dolů. To usnadňuje montáž baterie. Pak i celou posuňte přes upevňovací šrouby pod bidetem gumovým držákem směrem nahoru. Nejprve utáhněte ručně a pak pomocí instalačního nástroje tak, aby se baterie neprotáčela na bidetu. Dávejte však pozor, neutahujte ji příliš silně. Dále je řada na zapojení ohebných hadic. Ty již mají integrované těsnění a lze je snadno připojit přímo na rohové ventily. Pravá hadice je vždy určena pro studenou vodu a rovněž se připojuje k pravému rohovému ventilu. A levá hadice je určena pro teplou vodu a patří do levého rohového ventilu. Šroubový spoj jednoduše umístíte na závit a ručně ji utáhněte, dokud se nezastaví na závitu rohového ventilu. Pak jej pevně utáhněte s instalačním nástrojem, dokud není spojení pevné. Dbejte na to, aby se hadice neprohýbaly a nekroutily. Nejlepší je hadice přidržet rukou nebo vhodným nástrojem při jejich utahování. Pomalu otevřete rohové ventily a zkontrolujte, zda vše těsní. Tady je malý tip. Nejprve otočte rohové ventily zcela doleva a pak zase zpět o půl nebo čtvrt otáčky. Ventily pak bude jednodušší ovládat v budoucnu. Nakonec nechte protéct trochu vody do bidetu, abyste ověřili, zda je vše v pořádku. Hotovo! To bylo snadné, ne?